řešila se zákazy. Jsem zákazy, ale neřeším zákazy. Hej, pěť! Go, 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 go! Go, go, jeď! Jsem pirníková princezna, vyspala jsem se se všema, se kterými zbývala, a proč bych to jen dělala? Pěť! Odpomím ti jednoduše, zazpívám ti do rána. Je to příklad, leže než mě, jsi velký, mám velký cíně. Mám tu kronaj hlas, poslouchej mě. Ty voláš, prstáš, hlavně. Rozdíš mě, nezahadu, pomluvíš mě, nedělej překáva ve mně, a vím, že to rozhodně. Spáče se mi odpojíny, huby plný se mene, slova plný špíly. Zpěvačky. Nikdy nebude to jiný, nezajímá mě to, já necítím pocit viny. Tady nemáme žádnýho chlapa, hoši, jde se! Au, ty vole! Já tam, vole! Přijďte všichni do mostu! Párty jak svině! Vole, ty vole, bacha, vole! Jdeme na nás moc rychlý, jo? To neumíme!
Jo, pěkně, počkej. Tady máme sponečky, no. Kdyby náhodou jsme si chtěli udělat nějaký tulík. Já čekám, by mě chytnul policajt, já se tady jezdím jako plážo, plážo. Ale tady chce stupky, ale jsme v Mostě, tady nás nikdo nezná. Ale třicítka, jsem do Olympia. Tak Pavlosi, tak kolik a kde se sejdeme? Už jedeme zpátky. Následuje 10 lidí. Na co se ti ptá 10 lidí? Že nás sleduje 10 lidí, vole. Jo. Já jsem nikdy takhle sledovaná nebyla. Maximálně na primě, vole. Hele, tak když nás jde takhle, ty píča červená. Ona, hele, ona má herpího, jo, takovýho brouka, znáte to. A ukážeme vám, jak pojedeme 180. Ty vole, 180 normálně jede blázer, holka. A když se dostaneme na rychlostku, tak krásný zvonečky. Pojedeme tak 60. Jaký zvonečky, fando, ty vole, teď žádný zvonečky nemáme. Ty jemu asi zvoní v hlavě už. Hele, Pavel si, tak kde se sedem v té krupce? My už jedeme z Mostu. Jo, on myslel ty sponečky. Jo, sponečky, aha. Tak co, lidi? V Mostě to vůbec nežije, tady je mrtvo. Jezdíme tady, ty vole, zákaz, nezákaz, jedno sběrka, nejde sběrka. Tak co? Ale mám na papáno. Máme na papáno, byli jsme v Mykáči. Nevíme, že pro kraťasy. Čau, papečku. Čau! Jeli jsme pro kraťasy, nic se mi nelíbilo. Pak jsme viděli úžasný mikiny. Benga. Pak jsme viděli hezký mikiny, to bohužel taky ne. Tak, ty pičo. A tak jsme si dali Mekáč. Hezký, ty vole. A jedeme pryč. Jedeme zpátky do Teplic, takže nějaký srazy. Ty, už mi někdo volá. Už... Hej, ty vole! Přímej přenos. Maminka, to je babička. Babička. Ona jí volá babička. Tak to si zasmějem. No, babi, já jsem v Mostě. Hej, ona mi zavřela okýnko. Nikdo nám nepíše. Ahoj. Ahoj, babičko. Co dělám? Teď jsem s kamarádkou v Mostě. A zahájíme živé vysílání, babi. Jo, mamče je na zahradě. No, ona asi nechala telefon doma. Tak jo, ona je ze standu, oni přijeli děti, takže doma. No, už ho pustili. Už ho pustili, no. Hej, nemáš telefon za jízdy. Jo, tak já se stavím zítra u tebe ve městě. V práci. Zaso, hej. Jo, vlastně on už zítra není svátek, veď. Tak nějaký srazy v Teplicích, jedeme z Mostu. No, tak napište. To. No, já vím, že máme volno my. Pojďme ukaděli. No, tak jo, teda bobí. Tak ji zavolaj, já pojedu za chvilku domů. Co říká, přijedeš ve 12. Asi jo, no, je teplo, hezky. Zítra budeme grilovat s mámou. Jsme se domluvili, že jede Tomáš s Mostu. Takže nikdo nic, jo? My se nudíme, nějaký sraz, jdeme z Mostu. No, mohlo být. Nuda. Tak já se zítra za toho stavím v Teplicích a domluvíme se. Telefon je zařízení, jo? Hned to dám na Bengáše. Ahoj, babičko, barbít. Ahoj, mám tě ráda, ahoj. Není to žádný sraz? Já jsem to musela tipnout, protože... Nudíme se, babička jedeme z Mostu. Babička ráda přiloučení. Odpočítáváme. Odpočítáváme? Jo, odpočítáváme. Jo. Jedna, dva, tři, tuli, tuli. No, takže není to nic, jo, žádný sraz. Jedeme z Mostu a nudíme se. Tak v Teplicích. Teď vyjíždím z Mostu. Teď vyjíždíme z Mostu. Je 8.02. Tak nám někdo počítejte, kolik budeme v Teplicích, protože ona má herbího. A ten normálně jsem jela sem do Mostu 180. Já myslela, že jí vyskočím, normálně přijízdě. A jedu, hele, policajti asi. Policajti? No máme taky odpočít. Nevím, už 120. Jedeme 120. Vím chvilky se to vydávám. Vím chvilky, vidíte to, ale blázen. A co v Bylině, pokud až budete projíždět. 140. Můžeme, hele Jaro, ale kde přesně v Bylině sejdem? No počkej, my už jdeme, jo, v Bylině. V Bylině, ne? No, my jdeme teprve. My teprve jako vyjíždíme z Mostu, Jaro. My to bereme přes Prahu, Jaro. Ne, v Bylině se sejdem, tak u Teska. Za 5 minut. Za 5 minut u Teska, stíháš. A
holky, holky, holky. Ronku, telefon! Telefon! Holky, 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 holky! Holky, holky! Do prdele. Máte telefon? Teraz, můj durak, můj amor. Obrníte! Jo, dechá, i ta druhá. Je tady zaklíněná u volantu. Rychle. Není to nic velkého, nějaký drobný odřeniny. Ty krve tady není tolik. Dobré, dobré, dobré. Dýchejte, nevypejte se, dýchejte. Zatříte pro hlavu. Mám. Jasný, jasný. Mám. Jo, jo, chvilky, chvilky. My jsme tady autem, já jsem tady zrovna. To hrozně těžce dýchá tam ta. Nemáme je vytáhnout? Radši by to... To by udělej, ne? Ne? Ležte, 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 ležte. Ležte, ležte. Bude to v pořádku, sanitka už jede. Ležte, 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 prosím, ležte. Ležte, nehýbejte se. Nehýbejte se. Ne, o tu zastávku, přesně tak, jedno auto. Ležte, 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 v pořádku, sanitka už jede. Sanitka už jede, nehýbejte se, prosím. Ať si neublížíte, ležte, prosím. Ležte, ležte, sanitka už jede. Ležte, ležte, prosím. Ruka. A to druhá chrčí, nemůže vystoupit. Ležte, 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 prosím vás, ležte. No, ale tohle ta jedna by mohla vystoupit. Ta jedna... Spolujezdcová strana je jakoby odevřená, tam se dá s tou stranou do toho auta víc. Ležte, nehýbejte se, prosím. Zvládnete se postavit? Jo, nechat fonty. Jasný. Pořádku, ležte, ležte. Ale hejbe hlavou, Slečno, ležte, prosím, ležte. Slečno, ona vypadá, jako kdyby spala, jako kdyby chrápala. Slečno. Ležte, prosím, ležte, ležte. Ležte tady zmašku sanici. Ona má stisknutý zuby. Ležte, prosím, ležte. Ne, dobrý, zakloněte nám. Dobrý. Jo, zaklon. Jo, jo. Jo, jo, jo. Hlava zakloněná. Ležte, ležte. Jo, mluvíme s ní.
Nejde to, ležte, prosím, nehýbejte se. Ne, ležte, buďte. No jo, vypadá, že si teďko dechá líp. Kde ten byla? Jo, jo, jo. Ležte, prosím, ležte, nehýbejte se, prosím. Ano, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte. Mostu na bílinu. To bude dobré, ležte, prosím, nehýbejte se. Ležte, prosím. Ležte, nehýbejte se, prosím. Já se jmenuji Iva. Ty vole. Tam je ta, akorát vole, ta ale vera. Ze Zlína. My jsme tady zastavili. Vnímáš? Tady jsou lidi. Ležte, už jede. Nehýbejte s hlavičkou, nehýbejte, prosím. Bolí, bolí, nehýbejte, prosím, za hlavou. Měla pás, neměla? Co? Měla jste pás? Ona měla, jsi si ho rozepla. Ležte, prosím, nehýbejte se. Nemám vodu. Ten kámoš ho dal takovou. Ležte, prosím, nehýbejte se. Nehýbejte se, ano. Ležte, prosím, ležte, ležte, ať si neublížíte. Prosím, ležte. Na co se nehejbuje, co ti to, víš? Ležte, už pomoc už jede. Už jede pomoc, vydržte chvilečku. Vydržte. Bude to dobré, bude to v pořádku. Vydržte chvíličku, vydržte, prosím, vydržte chvíličku. Prosím, nehýbejte se. Vydržte chvíličku, oni vám pomůžou. Uvidíte, to bude dobré, bude všechno v pořádku. Dejcha, dejcha. Je tady ta buraní, ne? Není právě. Chvíličku, vydržte, už tady budou, za chvíličku vám pomůžou. Nějaký hadr nemáte, nějaký hadr? Cože? Hadr nebo něco. Vláže? Nemám. Vodu. Ne, pijí, nedávej, no, to dalej, dalej to na ní. Na ní jenom. Ne, ne, nedávej to pít, prosím, radši ne, ať se na to. Třeba i polehla. Třeba jakoby vloží, dejte mi na ruku. Tak, tak. Já vás trošičku ovlažím hlavičku, jo? Vydržte, vydržte, bude to dobré. Tady tato hlava jí bolí, říkala, že ruka, ale ona možná měla jenom zalehlou. Uvidíte, to bude dobré, oni vám pomůžou. Ne, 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 nehýbejte se, prosím. Jo. Tak, já vás ovlažím. To bude dobré. Bude to všechno v pořádku. Vidíte? Nemůžete, nemůžete, prosím vás, nehýbejte se. Jde mi na ruku. Nehýbejte se, to bude dobré. Za chviličku přijedou a pomůžou vám. Jazyk? Co? Ne, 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 radši nepijme. Za chviličku tady budou. Jo. Ze strany máme díru v krku. Já ji teďko držím tu díru. No jakoby neteče, ale mi přijde, to má prostě jakoby, že vzniká. Ne, dobrali jste se v autě. Nehýbej se, prosím. Ne, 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 nehýbej se, prosím tě, můžeš mít něco ze zá... Nehýbej se hlavně, prosím, zůstaň s hlavičkou opřenou. Vydrž, vydrž. Má zamanej prst, ale otevřela. Co má? Zamanej prst, ale má klub. Tam má díru v krku. Čau. Čau. Hele, tady můžete strany to líst nebo ne? Co vás bolí? Tady to z mojej strany má, jako by tady díru. Já jsem ne, jako ne. Můžu to nekrvá. Může vylíst nebo nemůže? To někdo jde vytáhnout. Ale vy můžete vylézt nebo ne? Co bolí? Jsme na tom tady, koho potřebujete vyndat? Tady tu? Dobra, tak pojďte ven, jo. Ahoj. Hele, tady to vypadá na stanečku. Jo, tady to. Tak máme přístupný druhý, jo. Máš marťánu, nějakou saturaci nebo něco? Tak to vyneste rovnou. Pepo, tady saturák tady pro tu. Saturák. Co, hele, co vás bolí? Hlava. Hlava, jo. Takže tady
tady na ty nosítka, jo? Tady na ty nosítka, no. Mama, můžete hejbat normálně. To vypadá dobře, ať máme mnoho hubovaný. Dobrou, ale nemám na ale hned jenom jí dáme žílu, jo? Ale tady máme dobrou žílu, tady to bude, no. Hele, bez jedu mi od začátku. Jo. Já jim to podržím a to už je šlo. Tak. Ale to vypadá, že my si budeme brát tuhle. No. Souhlasíme spolu, když se máme to co druhou. Nikdo další tady není, jo? Jenom tyhle dva. Zatím asi ne, jo, nevíme, nikomu jen. Zdeňku šetrně hodně, jo? Dobrý. Hele, nepůjde, tam je sedečka. Já ji nadzvednu. No, maximálně jeden, jako se sem dostane, ale moc mi nepomůžem tady z té strany. Jirko, jak vypadají ty nohy? Jirko. Zbyňku, ty nohy vypadají teda jak? Bude to nebo? Nohy vypadá, že máme připravit ten prošťovák nebo ne? Ten, zatím ne. Zatím ne, jo? Tak můžeme, jo? Jít si ty nohy a na tři. Vždycky na tři si řekněte, trkněte si tři vždycky, jo? Jdem raz, dva, tři. Tak. Můžete někdo chytnout ten? Já držím hlavu. Máš, doktor? Já si to tady druhý ramen ještě kousek, jo?
Ještě kousek, raz, dva, tři. Ale tam se válel ještě mobil, tak... Jo, prosím. Spolu je zkyně, občanku. Je tady číslo. 200 784 790. Tak, ale obsat, vyfotit ne, protože jsme nezprovozněli kopírku. Mám je nafocený na foťáku. Dobrý. Tady máš lustrovaný, že jede na místo táta. A kde co vysíláš? Myslím, že vysílal živě, já teda nevím co, jestli mu na měl zapnutý mobil.
si nevzal disky. Tam je naš. Auto teda, kdy jsi volala tomu operačnímu? A co tam mastíš na mobilu? Auto, chci mě majitele. Je všechno, no, tam je, do historie zajet jenom. Já to nevím, kde to je historie. Tady.
den. Dobrý den. Já jsem volal. Jo. No, tady máte občanku mojí dcery nebo kluka jsem se. No, tak se chci tatko. Zatím nevíme, co se dělo. Děvčata byly vyproštěný. Budou ale kde mám dceru, nebo muži vidět? Budou převezený, nebo... budou převezený do Ústí. Jestli tady ještě je vrtulník, tak by měla být. Je tam vrtulník. Holka vrtulník. No. Tak k doktoru. Bližší informace u doktoru na ten zdravotní stav. Na to, no. Byla na místě řidiče, vypošťovali z místa řidiče. Jo, to je blbá. Koupil auto, asi koupí takový, učí se jakou srač. A můžete někoho zeptat, tady je... Doktoři, tam, tady máte defekty první sanice, by měla být po listině. Ty on se přijede a bude na mě řvát. To je konec. Pamatuješ se jenom, čí je to auto? Ona, majitelka. Ale jak se jmenovala? Barabášová. Barabášová, jo, dobrý takový. Barabášová. Kámoška má úplně stejný, víš? Už jsi poznal, ne? Jak zná? Thank you.
její mobil. Prosím vás, a vy jste teda čí otec? Já jsem otec Nikoli Vorlový a ta prý neřídila, ta jela sanitkou. No tak víte, co jsem přišel. Jo, pořád to nic, pojde. Tak já nemůžu tušit. Já se omlouvám, já tak chápete mě, já mám nervy. Takže volal otec řidičky, takže jsem tady. Já jsem s váma nemluvala. Takže já mám jich vzadu napsanou. To Vorlová byla spolu s tím. No, nevím. Ne, paní nevěděla, jsem se nepředstavila, já se omlouvám, ale já jsem nevěděla. Řekli vám doktoři, co... Jak seklo. Je to nějak vypnou? Tady ty telefony.